Ahoj, v roce 2017 jeden člověk v Německu, v německém Freiburgu, ovlivnil moji současnost. A je to Marcus Cornelius. To je člověk, který mu se hrozně líbí upside down vidlice a také začal vyrábět. Pojďme se podívat na lahůdku s názvem Flash 38. No, pomaličku, striptease se dělá pomalu, takže vždycky zpátky. Ne, občas je potřeba to strhat z toho. No, to je neuvěřitelný. To je kousek. Takže dámy a pánové, kdybyste prodali ledvinu a koupili si tu vidlici, tak vám přijde v parádní krabici s tímhle a s tímhle. Já nevím, co mi s tím chtěl Marcus naznačit, ale měl naprostou pravdu. Za prvý, abych si asi utřel slinu, a za druhý, no, to probereme po 10. Nádherně frézovaná korunka, frézované nohy a tohle, to je teda strojařský porno. A takhle vypadá druhá strana. Vidlice je samozřejmě na 190 mm, na tom maximum, co jde, protože to je pro mě. A vy se teďka pojďte podívat na pár detailů, který jsem vám vyfotil, a těšte se na první test toho nádherného kusu, který chystám, až postavím kolo. Takže s ním vám naprosto detailně seznámím s funkcí a se vším, co to dělá a nedělá.